Takže. Máme tam 15 dotáček. Přidávejte, normálně přidávejte. 5000 dotáček. Deset tisíc otáček. Jenom na chvíličku tam blíte. Jo. Jo. 18 tisíc otáček. Tam je může tady. Musíte mi ještě udělat jednou tu výměnu. Jenom výměnu, bez ničeho. Tady máme sondu. Ale bez sondy. Dobře. Tak, zase to můžete schovat. Ty vraťte zpátky a... A teď mě zkuste jezdit to sama, jo? Jestli máte něco na všechny dohromady, můžou být všechny dohromady. Já tam zpátky ten místa.